Dobrý den, dámy a pánové. U mikrofonu Marek Brávník, makroekonomický analytik společnosti Golden Gate. K dnešní aktualitě mě přivedly dvě zprávy z médií, které se objevily koncem minulého, začátkem tohoto týdne. Ta první se týká samotného srdce eurozóny, Německé centrální banky. A druhá zajímavost je postřeh Štěpána Křečka, českého ekonoma z BH Securities. Týká se článku, jehož odkaz najdete pod videem. Blíže se k němu dostanu v závěru aktuality. Takže pojďme na to. Tak, nejsilnější země EU mají už podle samotné Evropské centrální banky obrovské problémy. Sice známe pravidlo, že v prezentacích by se neměla objevovat přehršel textu, nicméně zpráva téhle důležitosti si troufám říct omlouvá porušení tohoto pravidla, protože Evropská centrální banka ve zprávě o finanční stabilitě uvádí, že pandemie koronaviru výrazně umocnila již existující citlivá místa finančního sektoru. Komerční banky budou čelit významným ztrátám a dalšímu tlaku na už tak nízkou ziskovost. Vážnější ekonomický pokles dokonce může poslat situaci s veřejnými dluhy na neudržitelnou trajektorii, cestu. Překlad ze zprávy o finanční stabilitě je od Reuters. Kdybyste chtěli dohledávat originál, je to pravděpodobně volně přeloženo. Jedna z největších ekonomik Evropské unie nebo eurozóny, Francie, by se mohla ve druhém kvartále propadnout mezikvartálně o 20% kvůli karanténě. Francie samozřejmě není jediná nejsilnější země eurozóny. Německo předpokládá, že německý HDP, respektive hrubý domácí produkt, bude klesat ve druhém kvartálu dvojciferným tempem. Překlad tohoto ekonomického slangu znamená jedinou věc. Evropská unie padá do recese. První vlaštovky na sebe nenechaly dlouho čekat. Tento týden přinesly média informace o tom, že byly uzavřeny, zkrachovaly vysoké pece v italském Terstu, jeden z největších zpracovatelů rud a oceli v Itálii, ve třetí největší zemi eurozóny, protože dotace na záchranu krachující společnosti by byla tak obrovská, že by to prostě Itálie neunesla. Takže nechali hutní průmysl částečně zkrachovat. V minulé aktualitě jsme upozorňovali na problémy v Německu jako tahouna evropské ekonomiky. Potvrzení na sebe nenechalo dlouho čekat, Německo je v recesi a na předchozím obrázku jste mohli vidět, že se očekává pád dvojciferným tempem. A teď jedna ze dvou nejdůležitějších zpráv aktualit. Německá centrální banka, Bundesbank, se nachází ve zvláštní situaci, protože nejvyšší soud v Německu může donutit Bundesbanku opustit finanční systém. Bundesbanka je největší věřitel dluhopisový v Německu, respektive v Evropské unii. Jinými slovy, bez Bundesbanky zažije euro soudní den. Tam se prostě ukáže, jestli euro je měna, která má šanci přežít, nebo nemá šanci přežít. Evropská unie je na tom pravděpodobně nejhůře za dobu své existence, respektive vyhlídky jsou skutečně nejhorší. Ve Spojených státech situace není jiná. Já jsem ten slide nazval v USA, jako když tiskne, protože na grafu před sebou vidíte vývoj cenové hladiny, nebo řekněme inflace, cen, a navyšování měnové zásoby. Když se podíváme při krizi 2001, jak reagovala cenová hladina, modrá křivka, na navyšování měnové zásoby, na tisk peněz, to je ta červená křivka, v roce 2008 a letos, pozor, za první kvartál letošního roku, nebo za první 4 měsíce letošního roku,
Ten systém je extrémně deformovaný, nikdy se nestalo nic podobného. A jednoduchý závěr z toho je, že nikdo neví, co se stane, nikdo neví, jak tohle může dopadnout. Výsledek rozvahy. Já jsem si půjčil titulek z minulé aktuality, ve které jsme upozorňovali na riziko dluhopisových investic. Netrvalo ani týden a Ministerstvo financí České republiky oznamuje, že plánuje v červnu dalších 5 aukcí dluhopisů za 16 miliard korun. V druhém kvartále 2020 proběhnou dohromady aukce až za 350 miliard korun. Stát nemá peníze a půjčuje si, kde může. Ty dluhopisy samozřejmě skoupí velcí investoři, banky, pojišťovny, penzijní fondy a tak dále a budou do těchto naprosto neziskových investic umisťovat naše penzijní připojištění, naše penzijní spoření. Tento titulek je jeden z klíčových v dnešní aktualitě. Je to titulek článku Štěpána Křečka, českého ekonoma, který si v něm všímá toho, jak neprofesionální investoři masivně vstupují na burzu na vlastní pěst. Velmi pěkně komentuje situaci na akcích společnosti American Airlines. Všichni jsme asi v poslední době slyšeli o tom, že akcie propadly na ceně. Štěpán Křeček ukazuje analýzu toho, jak se zhruba tisícovky portfolií jednoho investičního fondu přeskupily akcie American Airlines do dalšího 500 000 portfolií v tom též fondu. Ti lidi si prostě neuvědomují, od koho ty akcie nakupují. Konkrétně akcie American Airlines odprodal Warren Buffett po obrovské ztrátě, která mu vznikla propadem ceny těch akcií, a odprodal je z obavy před dalším poklesem. Přesto retailoví investoři slyšeli pouze to, že akcie propadly na ceně a je výhodné nakoupit. To znamená, že na trzích v současné době probíhá masový přesun akcií od profesionálů k amatérům. Profesionálové neprodávají akcie pro nic za nic. Nacházíme se totiž na startu extrémně nejistého ekonomického období, ve kterém i ostřílení profesionálové mají vrásky na čele. Spojte se s průvodcem, který vám ochrání majetek a vydělá peníze. Pokud máte poradce, který vám doteď v období ekonomické konjunktury nedokázal vydělat peníze, neočekávejte, že se mu podaří vydělat vám peníze v prostředí extrémní nejistoty a působícího rizika. Jako příklad bych chtěl uvést investici, o které jsem se dozvěděl minulý týden. Jedná se o dluhopisy vázané na cenu ropy. První jednoduchá selská otázka. Kdo kdy slyšel o dluhopisech na cenu ropy? Proč na cenu ropy? Ten prodejní argument je jednoduchý. Všichni jsme z médií obdrželi informaci, že cena ropy extrémně propadla. Pokud koupíte dlouhodobý dluhopis, je velmi, velmi pravděpodobné, že rostoucí cena ropy udrží vaši investici v plusu, respektive v výnosu. Ten produkt totiž nabízí poměrně hezké výnosy. Potud to zní velmi lákavě. Nicméně, pokud jako retailový neskušený investor do této investice vstoupíme, budeme se brzy potýkat s otázkami, které by nás nikdy ani nenapadly. Například, kdo zaplatí swapové poplatky za dlouhodobé držení kontraktů ropy. Z čích peněz se zaplatí rolování futures kontraktu, na který je ta ETF investice postavená. V dnešní době je skutečně extrémně, extrémně důležité zajímat se o to, co je podkladem naší investice. Znovu opakuji, že jsme v období, ve kterém i ostřílení profesionálové mají skutečně rozhodovací dilemata. Proto bych vás na závěr aktuality chtěl poprosit, abyste skutečně velmi pečlivě zvažovali, do jaké investice vstoupíte a zda vám ta investice má ochránit majetek nebo jenom vyhledat riziko, protože jsme v období obrovské poptávky po riziku
aniž bychom si to uvědomovali. To je z dnešní aktuality všechno. Děkuji za pozornost. Kontext k technické analýze a tak dále se naši klienti dozvědí z pravidelných zpráv z trhů, které vydáváme každé pondělí. V tuhle chvíli je to ode mě všechno a těším se na slyšenou u další aktuality.